Tady je Tomáš Holčík z IFI, jsme u Sennheiseru a je tu stylová novinka sluchátka Urbanite, Urbanite, která jdou v podstatě přímo proti Beats. Jsou tedy skládací, odolná, mají velmi zajímavý design, ten horní most má vždycky krytí takovou hrubou látkou, ze spodu matná guma, není to kůže, ale je to naopak velmi příjemná guma, barevné mušle s tím, že takto pěkně se reguluje výška. Budou dvě varianty, toto jsou Oniry, ty budou stát 179 euro a pak jsou tady ještě Overeary, které budou dražší, ty budou stát, myslím, nějakých 240-230 euro. Tato sluchátka jsou basovější, než možná znáte od Sennheiseru, je tady opravdu tlak na to, aby to šlo spíše proti Beatsům, ale pochopitelně mají výrazně lepší podání než to, co nabízí Beats. Stylový design, taková jsou tedy sluchátka Sennheiser Urbanite. Je tedy vidět, že se snaží zaměřit i na tu mladší generaci, která vyžaduje nejen velmi kvalitní zvuk prověřené značky, ale také zajímavý, lákavý design.